Takže já vás tu vítám u mýho takového speciálního videa, kdy dneska chci mluvit o tom, že dneska je štědrý den, samozřejmě, že jo. V tom je to speciální, já samozřejmě jsem neházel teďka videa, bylo to z toho důvodu, jsem byl teďka totálně každý den vytuhlej. Včera jsem dostal první dárky, já už totiž Vánoce jsem měl trošku včera, ale byly to jenom dva dárky. Dostal od mamky, jsem dostal Call of Duty Ghost a Batman Arkham Origins jsem dostal. Čili to znamená, že teďka můžeme hrát spolu i přes net, prostě Call of Duty Ghost. Protože já už nemám jenom Call of Duty 4 Modern Warfare, ale už mám i Ghosty, takže klidně si můžete i se mnou zahrát. I Ghosty tam jakože hrálo ještě hodně lidí. No a co bych tak chtěl říct, řekl to tak asi jak tak takhle. Takže jelikož dneska štědrý den, tak vám chci strašně moc poblahopřát ke štědrému dnu, takže ať se vám splní každé přání, co jste si přáli, když je čonka to tak, když člověk si napíše, co chce, a se dostane úplně co jiného. Já to sám znám. Takže určitě. Takže pokud teda si přijete nějaký dárek, ať se vám teda splní vaše přání, a určitě si, hlavně ono to není jen o těch dárcích, hlavně je to o tom užít si tenhle den, je to prostě speciální den, ty dva dny potom už to jsou prostě jako svátky, ale už to lidi, to je speciální den, prostě dnešní den je hlavní den, který prostě lidi mají rádi, takže vám přeju krásné a veselé, prostě šťastné a veselé, tak jsem to chtěl říct, se omlouvám, šťastné a veselé. A ať se vám splní prostě všechno, protože jako já už teda mám dvě hry, takže já jsem spokojený. Takže já už jakože moc nějaký dárky, nechci, já ještě možná v lednu si půjdu koupit další dvě hry, možná ještě. Takže tak. A určitě v budoucnu, až půjdu, protože Call of Duty, musím ještě natočit Modern Warfare 1, Modern Warfare 2 a Modern Warfare 3, pak ještě Black Ops, když teda jako do dvojky se mi Black Ops moc nechce. A až pak si můžu dovolit natáčet Call of Duty Ghosts, takže natočím si moc moji originální hry. Hrál jsem už teda na multiplayer, je to fakt dobrý, jako musím uznat, že není to vůbec špatný, jako já multiplayer je fakt nemám rád, ale jakože Ghosty jakože mají docela zajímavý multiplayer. Hlavně mám pocit, že tam ti lidi nemají cheaty, jo. Když jsem hrál vole čtverku, tak tam strašně lidi cheatovali. Což mě docela hodně štvalo. Tam mám pocit, že všichni hrajou takým čistým způsobem. Pak jsem teda dostal Batmana Arkham Origins, takže tam taky můžu natáčet, protože mám už prakticky všechny Batmany až na Arkham Knight. Ten teda nemám. Mám teda Arkham Asylum, Arkham Origins a Arkham City. Takže tyhle ty tři díly Batmana mám. Chybí mi teda, jinak jsem říkal Arkham Knight, ale ten je fakt úplně dodrbaný. V tom obchodě byl taky. Stál asi 1200, ale říkal jsem jako kupovat si ho fakt nebudu. Protože jako fakt jako má plno chyb, takže já až počkám, až bude úplně v pohodě. A pak možná někdy v budoucnu si koupím i Arkham Knight. Tak, a co bych ještě tak dodal, no určitě. Teda, určitě napište, když tak pod video, když tak večer nebo zítra, co jste tak dostali, mě to docela zajímá, nebo na Skypeu mi to napište, pokud mě máte přidanýho, jak jsem říkal, jmenuji se tam Reaper LP, prostě normálka. A dneska večer teda, jakože, rozbalím si nějaký dárky prostě večer, kvůli a tak dále. Ale večer normálně už dneska fakt chci hodit video, protože mám zrenderované videa. Mám jich hodně zrenderovaných, mám tak 4 videa zrenderované, takže budu snažit hodit možná i 3 videa. A hlavně mám novou Let's Play sérii, což je Soma, což je vánoční speciál. A kdybych věděl, že jestli si vyberu takovéhle hry, tak bych udělal vánoční speciál z toho Batman Arkham Origins, protože ten jakože na YouTube moc nenajdete. A jelikož přece jenom ty hry, co natáčelo hodně YouTuberů, ale lidi to sledují, co jsem rád. A prostě tak, i přesto, že tam jsou teďka nějaký dislike, ale já, jak říkám, já mám nějaký asi hádám nějaký hatery a bohužel tak to je, ale já to zatím zvládám, protože jsou tam pochvaly, takže já v těch sérii budu pokračovat, jak nejlíp to půjde a uvidíme. Určitě do budoucna plánu nějaké to hraní s fanouškama, tím typu, že bych si zahrál s váma Call of Duty Ghosts, ale určitě pokud máte zájem, tak si mě přidejte na Steamu, kde se jmenuju, teď nevím, jestli vám to tam najde, ale kde se jmenuju Jurasek Barosek, což je moje
vlastně to vlastně používám úplně všude, na Facebook všude prostě používám, nebo na Facebook ne, na e-mail, vlastně i na YouTube jsem taky to používám jako e-mail, ale tam to mám jako jméno, takže si mě přidejte a můžeme klidně kdykoliv zahrát třeba Call of Duty Ghosts a i ten vlastně Batman je právě přes ten Steam, že asi to bude taky nějaké multiplayerové hraní, pokud by bylo, tak bychom se i to mohli zahrát spolu. Ale říkám, do budoucna v plánu tam bylo ještě, tam bylo plno, tam jsem se právě rozhodoval, tam bylo i Call of Duty Modern Warfare 3, byla i Black Ops 1, byl tam Black Ops 2. Takže jsem docela jakože těžce se rozhodoval, co si z toho vzít, nebo jsem si vzal Ghosty, protože tam mi právě mi se líbí, že ty Ghosty, že tam je ten pes, který ho můžete používat v tom multiplayeru v boji, což to je jedna z věcí, co mě právě zaujala. Takže proto jsem si vzal ten díl, ale určitě napište. Takže jednu z her, co jsem tam ještě viděl, byl Hitman Absolution, který si chce taky kupovat prostě. A pak tam bylo ještě jedna hra, co mě úplně totálně nadchla, a to bylo, si můžu vzpomenout, jaký to byl název, to byl, jo, Assassin's Creed Syndicate. Ten taky prostě si chci koupit, protože ten už docela hodně šel dolů, takže tam taky si chci koupit. Ať mám prostě, to by tím pádem měl komplet Assassinu, protože mi chybí, jedničku mám taky, jakože originál mám, jedničku, takže jako měl bych komplet, protože mám na kompu všechny Assassiny. Přes Chronicles, přes Liberation, přes prostě Ezio'vy díly, přes Kenwayovce až k Arnovi a chybí mi vlastně jenom teďka ta jak se říkáme, ten Jacob Fry a ta Eri, nebo jak se jmenuje. Takže jenom to mi vlastně chybí ze Syndicatu, jinak mám vlastně celou tu sérii Assassinu. Což pravda, že všechny skoro mám přes flashku od Strady, nebo od kámošu půjčené. Takže to není ani tak moje, ale aspoň bych měl ještě nějakou takovou dovější sérii, jako Assassin's Creed Syndicate. Musím přiznat, že mimochodem ten Call of Duty Ghosts je docela náročná hra, když jsem se kupoval. A mimochodem instaloval jsem to skoro 3 hodiny, což byla docela fakt prdel. A tak jako mám to v kompu, takže upryč si to dá nebudu. Takže tak, takže určitě napište ten, jak jsem říkal pod to video, co jste dostali, protože mě to fakt zajímá. Mimochodem mám pocit, že mám se mi strašně změnil hlas za během toho měsíce, nevím, jestli už mi skončilo ta mutace toho hlasu. Protože jako, měl jsem fakt úplně, když jsem mluvil před 4 měsícama, tak to bylo hrozný. A měl jsem pocit, že prostě jsem prostě stejnej, nic se nezbědělo za ty 2 roky. A teď prostě mám pocit, že mám úplně jiný hlas prostě. Asi už to možná končí a tak no. Takže určitě napište, co jste taky dostali, mě to zajímá, jako když pravda, asi budete mít mnohem lepší Vánoce než já, ale jak říkám, já jsem spokojený za to, co mám. Pro mě největší dárek to, že vy mě sledujete, že mám že prostě rostou i ty odběratele, ale to hlavně to, že mě sledujete, a to prostě je pro mě nejlepší dárek. A to, že prostě třeba, že jste i se mnou volili na Skypeu, to je prostě pro mě něco parádního, a kdybych dneska nebyl ještě den, tak už jsem dneska měl v plánu zase volat s někým, s nějakýma lidma. Ne, jakože by to nebylo ve videu, ale mohli byste prostě se mnou mluvit, jakože teďka jsem byl fakt vytížený, včera jsem chodil po rodině, chtěl jsem si právě brát i tu hru, v úterý jsme dělali, ještě dodělávali nějaké to cukroví. A v pondělí jsem byl totálně unavený, protože v neděli jsem prostě byl venku a úplně dlouho jsem tam byl, snad skoro až do 12. Až do 12 jsem přišel domů, takže jsem spal úplně dlouho a pak jsem prostě už byl línej, úplně totálně jsem byl nějaký zničený, takže jsem nechtěl už nic natáčet, nic tam házet, ani dělat něčím. Takže proto poslední video je až v sobotu, což se fakt omlouvám. Je to tak prostě, no. A víc byla i škola, takže jak jsem říkal, jsem neděl až do 12 hodin venku, takže já jsem potom byl i ve škole úplně mrkvička, já jsem šel na turnaj, teď jsem vyhrál. Díky bohu, že jsem ho vyhrál, protože vždycky, když má turné, tak to dopadne špatně. Když jsem úplně fatálně unavený, ale vyhráli jsme ho. A prostě tak, no, takže určitě se nezapomeňte. Dívat i na další videa a já vám teda přeju krásné a veselé a uvidíme se u dalšího videa. Takže určitě, i jak jsem říkal, ještě jednou napište, co jste dostali za dárky a tak. Takže tím teda čus.